Ahoj, vítáme vás u pátečního novinkového souhrnu, tradičně s Jirkou. Ahoj. Budeme si povídat o celé řadě zajímavých videoherních událostí, které se odehrály v uplynulých dvou dnech, dejme tomu. Máme tam i nějaký takový jako věci, které možná začaly už trochu někdy dřív. O tom všem si budeme povídat, jak už to znáte. A protože toho máme hodně, žádný humorný úvody na začátek. Jirko, teďka takhle se stáhly mračna, protože se budeme bavit o nepěkné věci. A tou nepěknou věcí je vyhazov lidí ze společnosti Telltale. A blížící se pravděpodobně teda i konec téhle společnosti. Máme nějaké nové věci a nové aktualizace. Ještě jednou se k tomu tématu vrátíme a určitě to není naposled, protože jsme se dozvěděli spoustu nových informací. Ne všechny jsou potvrzený. Je tam pár věcí, které můžeme považovat za potvrzený z toho důvodu, že se o ně podělili bejvalí nebo právě odcházející zaměstnanci z toho týmu, takže to, ačkoliv to nepochází z úst nějakého vysokopostaveného představitele, bereme jako hotovou věc. A pak je tam část těch informací, která potvrzená není. Nejčastěji se vypátralo Kotaku, ale i další investigativní stránky, ale s ohledem na historii těchto stránek a novinářů, kteří ty informace přinesli, a protože ty informace byly potvrzené taky z několika zdrojů nezávisle na sobě, tak je myslím můžeme brát za jako relevantní prostě ty události. Ty jsi jako naznačil, že se budeme bavit dál o lidech, kteří z té firmy odcházejí v tuhle chvíli, ale pokud je nám všem tak nějak známo, tak po tom obrovským exodu toho velkého procenta lidí, tak tam zbylo opravdu nějaký ten skeleton tým, jako 25 lidí, tak ano. I z tohohle se ukrajuje, protože bývalá designérka, která se starala o příběh a vyprávění ve hrách od Telltale, jmenuje se, Rachel Noel, myslím, tak ta se podělila na svém Twitteru o to, že právě i ten zbytek toho skeleton crew měl být propuštěný. Respektive, já jsem to jakoby volil opatrně slova. Ona nejdřív napsala tweet, ze kterého vyplývalo, že vlastně byl propuštěných celých těch zbývajících 25 lidí. Pak to upřesnila v tom ohledu, že nějaký lidi, ona řekla i nějaký dobrý lidi, v tom týmu ještě zůstala, ale můj tým, jako asi to, ale chtěla tím říct, že původně to vypadalo, že 225 lidí odchází i hned, 25 zůstává, že těch 25 lidí tam zůstane na nějakou dobu. Ona i to zmiňuje v tom tweetu, že si říkal, že na nějakou jako budoucí dobu, jasně. Ale ukázalo se, že minimálně pro nějakou část z těch 25, ta další doba byla vlastně extrémně kratička a počítala se na jednotky týdnů. A ona přinesla i další zajímavé informace, které se vlastně týkají toho, jak to v tom studiu fungovalo. A já jsem to komentoval tady s Deňkovi soukromě tak, jako že teďka ty splašky ještě nějakou chvíli potečou, protože je vidět, že ty dosud loajální zaměstnanci už teďka nemají jako důvod brát si servítky a držet se zpátky a často pustí ven jako něco, co by asi třeba za normálních okolností se ven dostat nemělo ani, ale je to pochopitelný, protože oni se ocitli prostě v nezáviděníhodné životní situaci, ze dne na den přišli o práci, tudíž na to reagují, na ten vývoj těch událostí tak hodně podrážděně. Rozklepni ty zkažený vajíčka. No, ona prostě tvrdí, že ta firma byla naprosto rozklížená, pokud jde o nějaký management a vedení, že to bylo prostě děsivý a že tam viděla během těch posledních měsíců a let věci, kterým by lidi neuvěřili. Jednou z takových věcí, kterou zmiňuje namátkou, jsou crunche. To znamená takový ty období, kdy se musí fakt makal, takže tyhle ty crunche zabíraly 80 hodin týdně a podobně, takže že to bylo prostě naprosto šílená atmosféra, ve které se mělo pracovat. A co bohužel nevíme je, jestli ona nebo jiný ten tým z těch 25 lidí, jestli je ještě nějak rozkouskovaný, byla vyčleněna na to dodělání toho Minecraftu pro Netflix, toho story modu, toho interaktivního příběhu, ale začíná se totiž mluvit o tom, že i ten by možná nemuseli dodělávat přímo Telltale, protože Telltale, a teď se dostáváme na začátek vlastně té zprávy toho důležitějšího, i když ne zcela potvrzenýho, údajně hledají firmu, studio nebo nějakého velkého partnera, který by byl ochoten převzít bývalý zaměstnance Telltale, to znamená už ty propuštěný, převzít i jeho závazky a dodělat tu finální sezonu Walking Dead. A nehledají tentokrát partnera, který by jim pomohl s financema. Oni nehledají společnost, která by do nich napumpovala peníze. Oni hledají firmu, která by za ně v podstatě dodělala tu hru, a tím, že to není potvrzený, tím, že neznáme ty zákulisní informace, tak bychom mohli spekulovat jenom o tom, jak by to fungovalo. Jestli by Telltale jim zaplatili, ale z čeho, když očividně peníze nemají, nebo jestli by jim jako jenom to svěřili tu práci a část a podělili by se pak ty dvě společnosti o zisk, to nevíme, jo? To je něco, co... Umím si představit, že třeba tím, jak ta společnost teda jako končí pravděpodobně a uzavírají všechny takové nějaké ty svoje nároky, že by jim třeba jako věnovali ty práva, jestli je vlastněji.
jo, na ale zase toho by se asi nechtěli vzdát, jo. Spíš si myslím, že by se podělili o nějaký případný zisk, ale problém je v tom, že určitě ta společnost by to nemohla tím outsourcingem, jak se říká, dodělat jen tak sama o sobě. Musela by převzít ty zaměstnance. No a teď se mluví o tom, co by to vlastně pro tu společnost a pro ten případný tým, který by se tam měl přesměrovat, který už sedí teďka doma. To nejsou lidi, kteří by přešli teďka z Telltale do nějaký společnosti XY, protože oni už v Telltale nejsou. Jsou to lidi, kteří si už hledají práci nebo dokonce našli práci. Tak co by to vlastně znamenalo? A říká se, že ta třetí epizoda je téměř hotová a v den toho propouštění, toho velkého, už údajně měla být poslaná na rating, aspoň ve Spojených státech, takže ta byla skutečně zkompletovaná a to je ta, co měla být v listopadu. A ta čtvrtá, ta má minimálně nahraný dubbing pro všechny hlavní postavy a údajně na konci září, podle těch původních plánů, už měla být k dispozici první hratelná verze, která samozřejmě by procházela dalšíma revizema v rámci toho týmu, ale že ty epizody, pochopitelně, když měli nějak naplánovaný ty data vydání, nejsou úplně rozbitý, nebo není to tak, že by nebyly z nich jako vůbec nic, je představitelný, že by se dodělali. No a jiní lidi se zase pod podmínkou anonymity podělili o to, že teda údajně ten příběh toho finále byl hodně silný, lidem se to právě líbilo uvnitř toho studia a všichni doufají, jakože si fanoušci budou moct zahrát ten zbytek a zjistit, jak to ten příběh tý Clem vlastně jako dopadne, tato její linka. Ale to, co už jsem naznačil, největší problém teda je v tom, že i ty zaměstnanci některý, kteří byli oslovení pod podmínkou té anonymity, zpochybňují to, že i kdyby bylo jako reálný pro nějakou firmu převzít ten závazek, převzít ten projekt a dodělat ho, že se nepodaří už ten tým dát dohromady. Protože ty lidi prostě jak bez varování byli propuštěni, tak už prostě hledají jinou práci, našli jinou práci, už prostě odešli, už nemají jako. Jo, myslím, už nemají možnost, nebo jako možná před 14 dny by třeba po této příležitosti skočili, ale teďka už se jako zařídili jinak, takže i tato věc možná jako přichází příliš pozdě a údajně k první dohodě, což by možná ještě nasvědčilo tomu, že to mohlo mít větší naději na úspěch, mohlo dojít už minulej pátek, to znamená z našeho pohledu před týdnem, a že tam nějaký partner byl pravděpodobně na obzoru, ale to se nepotvrdilo. No a mám tu úplně poslední zprávu a ta přišla z Comic-Conu v New Yorku, kde se vlastně k celé této situaci vyjadřoval Robert Kirkman, to znamená autor Walking Dead. Toho komiksu. Přesně. A on byl tázaný na to, jestli by byl třeba ochotný ten příběh té Clementine uzavřít v rámci komiksu, co by se stalo, kdyby jako se to vůbec to nepodařilo otázka, dokončit. Ne? On samozřejmě nechtěl předjímat tu situaci, ale jeho slova, ačkoliv byly jako byla nekonkrétní, tak dala fanouškům jistou naději, že by jako fakt neměli házet flintu do žita. On řekl jako tohle je předčasný. Fakt tohle jakoby neřešme, já věřím, nebo parafrázu, já věřím, že se to podaří jako dotáhnout, že tohle nebude zapotřebí, aby jsme hledali nějakou alternativu k tomu, jak uzavřít finální epizodu, třetí a čtvrtou epizodu, takže uvidíme. Já nás přesunu do úplně jiného prostoru světa a jiný hry. Ta hra se jmenuje Russia 2055. Je to, můžeme se teďka o tom bavit, tak jako hrozně obecně. Je to pravděpodobně teda nová hra, kterou, a to je zajímavý, dělá jeden jediný člověk, nějaký Rus, který ho nikdo nezná. Zaštiťuje se firmou, která se jmenuje Invictus Volition. Tu firmu nikdo nezná, prostě neexistuje. A přitom nebo to, co ukázal, vypadá teda jako nápadně dobře. A přesně tak. A tu hru, Russia 2055, ukázal skrz nějaký trailer, teaser, něco takového, koncept, kde vlastně představuje světu střílečku, FPSko, který vypadá poměrně solidně. V tom traileru samozřejmě jsou nějaké jako drobnosti, které nejsou vychytané, ale vypadá to moc pěkně, hezká animace, pěkný prostředí, je to takový temný, sci-fi, kde jsou prostě normální vojáci, mezi nimi se míchají nějaký mechové, pak tam jsou nějaký takový až skoro jako mimozemsky vypadající nějaký potvory, které mají dlouhatánské nohy, připomínají třeba kombajny z Half-Lifeu, jo, prostě nějaký trojnožky a tak dále. No, vzbudilo to celkem jako takový pěkný jako ohlas na internetu, nějaký média o tom napsali, sdíleli to video, který najdete jakožto jediný video na tom kanálu téhle společnosti, pokud se o tom takhle budeme bavit. No a zaujalo to i Hidea Kojimu. Tak a můžeme jít dál k další zprávě. A nebo do toho takhle můžeme kopnout a začít jako přemýšlet úplně mimo nějaký takovýhle klasický odhalení nějaký ruský hry, která je nějakým způsobem zajímavá. Protože to spoustě fanoušků Hidea Kojimy, zejména tohohle z toho japonského designéra, přijde strašně zvláštní a začali spekulovat, co to vlastně znamená. I vzhledem k tomu, co už jsem tady říkal,
toho člověka doteď nikdo nikdy neznal, jeho sociální prostě sítě a tak dále jsou jako relativně čerstvý nebo nemají žádný obsah. A právě ta spojitost s tím, že Hideo Kojima to na svém tweetu pustil s nějakým komentářem ve smyslu něco jenom jako made by Russia 2055, tam japonsky napsáno, ale prostě odkaz na to video, tak začali hnedka spojovat samozřejmě s Death Stranding, s tou jeho hrou, která teď v tuhle chvíli vzniká, a vlastně přihodili do toho i takovou tu zálibu Hidea Kojimy v těchto z těch jako různých pokusech. Já to mám tady samozřejmě rozepsaný, tak jak jsem to vám chtěl odvyprávět, a to, že něco podobného už se stalo v případě Phantom Pain. Ve chvíli, kdy tak nějak svět očekával další Kojimův projekt, tak se odnikud objevil, podobně jako v tomhle případě, projekt, který se jmenoval Phantom Pain. My jsme ještě neznali, nevěděli jsme, že to je podtitul toho Metal Gear Solid 5. A za vývojem Phantom Pain, toho jakoby titulu, který neexistoval, tak stálo nějaký neznámý švédský v tomhle případě studio, Moby Dick Studio. A za Moby Dick Studio vystupoval nějaký Joachim Mogren. Joachim pak nakonec je jako akronym Kojima, že jo. A s tímhle tím člověkem, myslím, i Jeff Keighley dělal nějaký rozhovor, jo, on byl obalený, že jo, nějakým tím fáčem. Navíc to... do toho vstupovalo i nějaký to úplně mimoherní průmysl, se přece řešili nějaký ty operace a podobně, nějaký ten fiktivní doktor, přesně, prostě, který ani jako neměl s herním průmyslem nic společného. Přesně tak. No a samozřejmě tohleto je jako taková Kojimova prostě záliba v nějakých takových kryptických cestách oznámení nebo k odhalení nějakých dalších detailů jeho hry. A tady to vypadá hodně podobně, protože Invictus Volition v tuhle chvíli nemá žádný web. Twitter vznikl v září 2018, takže je velmi čerstvej. Invictus Volition má účet na Unreal Engine Foru, a to už od nějakého června 2015. Nicméně jediný čtyři posty, které tam jsou v tuhle chvíli, tak jsou teď čerství. Posledních pár dnů právě v souvislosti s tím trailerem. A ten má být na Unreal Engineu? Ten má být na Unreal Engineu. Jasně, což by byla jiná technologie. Přesně než tak. Red Stranding, to je tady jiná technologie. Ta věc od Guerrilly. Přesně tak. Má i YouTube, kde se samozřejmě objevilo tohle video. Ten YouTube je dokonce z roku 2014, z nějakého srpna. A tady jako jediný, kde lidi se jako ptají, no ale teď má ten YouTube a má ho fakt dlouho a na to má jeden post. Na to samozřejmě, pokud bychom chtěli jet na vlně týhle spekulace, existuje odpověď ve smyslu toho, že to je nějaký jiný účet, který byl přejmenovaný, klidně i nějaký osobní, protože na YouTube jsou jako statisíce účtů lidí, kteří mají Google účet. Jo, jsou nějak pojmenovaný, nemají takový to jako svoje jako speciální jméno za lomítkem, že to je prostě jako je ten hashcode nebo něco takového. A vlastně vypátrat tu historii tohodle jako nejde, jo. Čili to může být změněný. A nebo, a to je právě to, co jako lidi dávají zase jako na podporu téhle spekulace. Tohle všechno s případným nějakým takovýmhle titulem nebo s nějakou takovou další kryptickou věcí se mohlo podle nějakých názorů už týkat vlastně toho Silent Hills, že PT v roce 2014, který bylo puštěný jakožto demoverze a mělo sloužit, ačkoliv pak už tomu nikdy nedošlo, jako nějaký teaser teda na nějaký to Silent Hills, takže tohle si třeba možná lidi kolem Kojimy nebo on sám nějakým způsobem připravoval, jo, že by to použil a teď se mu to hodí v případě nějaký jiný hry. To video je strašně divný v tom ohledu, že velmi nápadně připomíná tou stylizací to, jak je prezentovaný Death Stranding. To znamená prostě černočernej, tmavej, mlha, jo. Teď to, jak vypadají ty jednotlivý modely a jak se hejbou, jakou mají animace a tak dále, je taky strašně zvláštní, protože tam je spoustu takových opravdu jako až do očí bíjících jakoby nedostatků. Zejména si toho všimněte vlastně na prstech ruky, která drží spoušť, ale vlastně nedrží, je to takový jako placeholder, že má natažený prsty. Jo, a to vypadá jako chyba, kterou bys tam jako přece nechtěl v nějakým teaseru mít. To je které přece... jinak přitom jako technicky nasvědčuje tomu, že ten člověk by to byl schopen klidně zvládnout. Přesně že? Tak, protože třeba animace těch mechů a animace těch vojáků je jako pokročilá, nebo velmi. Jo. Navíc ty mechové při nějakým bližším zkoumání toho videa, zastavování a koukání na nějaké jakoby framey z toho videa velmi, velmi připomínají ten styl Jojo Shinkavy, což je prostě člověk, který designuje samozřejmě. A my víme, že ta hra taky má nějaký mechy obsahovat. Přesně tak, přesně tak. A tenhle ten člověk designuje mechy vlastně Metal Gear, že to je jeho práce. A vypadá to strašně, strašně podobně. No a ty mechové speciálně mají jako hrozně detailů, jo, oproti třeba těm vojákům.
Takže fakt jako lidi na tím takhle přemýšlej. Samozřejmě existuje tam i ta varianta, že jako Hideo Kojima si projížděl Unreal Engine forum a viděl to, nebo to viděl někde na nějakým prostě webu. Jo, tak ono potom pár dní předtím psalo třeba Dark Side of Gaming. Přesně tak, a je teda nutno poznamenat, já jsem si to hledal jakoby přímo právě na Twitteru Kojimy, nešel jsem přes nějaký jako odkaz, kde už by byl třeba ten tweet embednutý, takže jsem to hledal u něj, a on tam teda jako posílá denodenně jako mraky věcí, jo, jako fakt tam repostuje, retweetuje, fakt je velmi aktivní na tom, na tom Twitteru, takže ano, jasně, může to být to, že prostě je to jenom schoda, schoda náhod. Že se mu to třeba líbí, protože mu to připomíná, stylem, mechové a tak dále. Jo, že třeba, já nevím, chtěl prostě, nebo poznal v tom, že ten člověk je třeba fanoušek jeho her, jo, tak mu prostě chtěl udělat takovouhle jako službu. Jo, možná, jasně. Jo, ale lidi opravdu jako jsou hodně ostražitý a přemýšlejí nad tím, jestli náhodou se z toho pak třeba nevyklube nějaký další Moby Dick. No, každopádně by to bylo hezký to takhle jako sledovat. A ještě já jsem chtěl ještě vlastně jednu nějakou věc, to je k tomu Invictus Volition, poslední věc, omlouvám se, jsem to takhle ještě vkročil. To Invictus Volition znamená něco jako nezlomná vůle nebo něco takového a údajně to ještě nějakou spojitost s nějakou básní a která zase jako stylem odpovídá tomu, jak jde Stranding. Je to velmi hluboký, že to už chceš hledat. Přesně, tak a to je přesně, že jako když už hledáš, tak vždycky najdeš nějakou spojitost s něčím, jo, ale už nikdo neřekne, že si 24 jiných spojitostí, které vůbec nedávají smysl, si vyhodil a našel jsi tu správnou, jo. Takže tam už jsem byl hodně jako rezervovaný, ale jak říkám, jsem otevřený i tomu, že by to teoreticky mohla být nějaká takováhle Kojimovina. Tak zůstaneme v Japonsku, pokud bychom přistoupili na premisu, že na této hře skutečně Kojima dělá, nebo je to nějaký jeho propagační materiál. Tentokrát se budeme bavit o Nintendo, konkrétně o hybridní konzoli Switch. A jednak si budeme povídat o možný nový verzi a potom si budeme povídat o tom, jak Wii U, který je považovaný za všeobecně za nějaký neúspěch, vlastně jako pomohlo stvoření Switche a nebejt toho neúspěchu, tak by Switch vůbec být nemusel, nebo by nebyl takovej, jaký je. List Wall Street Journal, konkrétně jeho japonská edice, totiž přišla s informací, která je nepotvrzená v tuhle chvíli, neoficiální, ovšem oni mají jako jednak velký renomé a pak docela dlouhou historii správných typů, nebo jak bych to řekl, nebo odhalení na základě nějakých jako dobrých informací, které se s ním donesly. A ty tvrdí, že v druhé půlce příštího roku, konkrétně někdy v létě, na trh přijde revize, nějaká jako zásadnější revize Switche, která by neměla být ekvivalentem PS4 Pro versus PS4 nebo Xbox One X versus Xbox One, prostě mají to být výkonnostně snad úplně stejný zařízení, i když Nintendo údajně ještě zvažuje, jak přesně by do té konzole sáhlo, jako hardware, software, co přesně by měla umět navíc nebo navízet jinýho. Ale to hlavní, co se určitě jako by mělo měnit, je display. Protože údajně Nintendo se jako podívalo na ten stávající display a trápí je, že jednak není dostatečně úsporný, pak se jim zdá jako že je vlastně není moc subtilní na to, že to je cestovní zařízení, teď nejde o jeho velikost, ale spíš o to, jakou má hmotnost a jak je tlustej v rámci toho jako tabletu. A taky se mu zdá, že samozřejmě mobilní technologie kráčí velmi rychle kupředu a že nový, ty nejdražší mobily se můžou pochlubit skvělýma obrazovkama a že obrazovka ve Switchi takhle skvělá není. Údajně by to neměl být OLED, ta technologie, po kterou oni sáhnou potom display, protože ten by cenu toho zařízení výrazně zvýšil, nebo jako a to zařízení by se stalo opět jako třeba cenově méně dostupným, ale měl by to být jednou už je nějaká jako lepší obrazovka, která se trochu dostane na roveň tomu, co je třeba aktuálně teďka trendy v telefonech. No, Nintendo samozřejmě zvažuje náklady, kromě toho samotného hardwareu, tak aby ta cena byla jako adekvátní. A ještě je tu jeden třeba takový jako bod, který by mohl podporovat tuhle tu teorii, že ta informace je správná, kterou se Wall Street Journal dověděl. A sice, že stejný zdroj v podstatě jim napověděl, půl roku nebo rok zpátky, že než na tu revizi dojde, že se Nintendo letos a na podzim a v létě bude věnovat spuštění nějaký placený online služby. Je, a to se potvrdilo, na to skutečně došlo. No, tak to zvyšuje určitě nějakou šanci, že tohle je pravda. My jsme tady vlastně spekulovali o tom, že by třeba teoreticky to rozšíření aktuálního Switche mohlo jít skrz ten dock, že by to nějaká volitelná věc, že prostě by si z toho lidi mohli volitelně za nějaký příplatek udělat jako trochu výkonnější domácí konzoli. A nebo se mluvilo i o tom, že na druhé straně by o tu funkci toho docku mohl přijít. Buď že by ten dock v tom bundlu nebyl, i když to by bylo relativně jednoduchý, na to nemusíš předělávat tu konzoli. A nebo že by tady byla nějaká nová levnější verze Switche, která by vůbec k tomu doku připojit nešla. Teď jako chápu, že se to může zdát být úplně bláznivý, že tím by Switch se připravil o jednu z těch jako hlavních deviz, ale že by to bylo něco, čím by jako Nintendo zlevnilo to zařízení. A já neříkám, že tak to bude, ani ne, že jsem nějakým tvrdým zastáncem téhle teorie, ale když se spekulovalo o tom, že by 3DS mohlo přijít o 3D efekt, nějaký jako tak revizi, tak si všichni říkali, jako, tak to jste asi se jako padli na hlavu, ne? A bude se jmenovat 2DS, ne? Jako,
A pak na to došlo, takže i to, co se může zdát být jako úplná pitomost, se třeba může nakonec potvrdit. No a z druhé strany teda ta informace od Reggieho, který šéfuje Nintendo ve Spojených státech, já už jsem to trochu naznačil, on se k tomuhle tomu už víckrát vyjadřoval a teďka znova zopakoval právě to, že nebejí toho neúspěchu Wii U, který je Nintendo i jemu neustále připomínaný při různých příležitostech, jako lidi říkají, no teď jako to máte dobrý, ale tam jako minule se dost nepovedlo, co? To bylo, jako, to bylo fakt špatný. A on říká takový ty klasický prostě korporátní a marketingový věci. Naučili jsme se díky této chybě důležité věci, bez nich by jako Switch nebyl takový, jaký je. Byla to prostě nějaká cenná lekce, kterou jsme získali a máte pravdu, že to byl neúspěch, ale my to prostě vnímáme jako Switch, že prostě opravdu vychází koncepcí z toho výučka a jmenuje konkrétně jeden příklad za všechny, který je úplně jako jednoduše uchopitelný a podle mě i pochopitelný a pravdivý, a sice, že se prostě ptali lidí, co jim teda na tom výučku vadilo, nebo co se jim líbilo, nebo co mají zlepšit. A lidi říkali, mně se to strašně líbí, ten nápad, že můžu hrát na televizi a pak jako, já nevím, manželka přijde domů, chce koukat na ulici, tak já si lehnu vedle prostě na gauč nebo do postele v pokoji a pokraču. Jenže mě prostě štve, že ujdu pár metrů a přestane to fungovat a vůbec nejlepší by bylo, kdybych prostě si to mohl vzít třeba na verandu nebo do parku a nebo sebou na dovolenou. A oni prostě řekli, a to byl ten nápad, kterým jsme se rozhodli to všechno pak podřídit. Říct, že ta naše konzole bude a doma k televizi, ale zároveň, že tu konzoli si prostě budete moct jít kamkoliv sebou a hrát ty hry bez jakéhokoliv omezení, streamování a tak dál. Teď nás čeká pár informací o BlizzConu a o BlizzConu v souvislosti s Diablem, protože se začíná mohutně spekulovat o tom, že by Blizzard mohl něco v souvislosti s Diablem a něco velkého odhalit právě někdy toho 2. listopadu, kdy začíná BlizzCon, běží až do 4. listopadu, ale tohle by se skutečně mělo odehrát hned ten první den. Než se dostaneme k tomu, jestli to skutečně může být ta velká hra, tak fakta jsou takový, že Blizzard v tuhle chvíli, v těchto dnech, myslím, že už včera nebo předevčírem, tak vydali k dispozici celý ten rozpis toho, co se bude na BlizzConu dít, na této tradiční akci, která je místem pro setkávání fanoušků her od Blizzardu s vývojářema a lidma, kteří prostě nakládají se značkou nebo se značkama prostě tohohle z toho studia. No a je tam vidět, že hnedka po úvodním ceremoniálu, který teda proběhne toho 2. listopadu, tak i hned po něm začíná nějaká taková jako akce, která už probíhala i loni, jmenuje se to Diablo 2. What's Next? Co jako přijde dalšího. Loni to bylo World of Warcraft, What's Next, a následně na to bylo oznámený vlastně ten aktuální datadisk, ano. To znamená Battle for Azeroth. No a právě na základě tohohle toho jako spojení s tím, jak to bylo loni a jak to vypadá, že by to mohlo i letos, tak prostě lidi začínají uvažovat nad tím, že už se konečně dočkáme buď to odhalení nějakého velkého datadisku pro Diablo 3, ale. To už mi přijde nějakých pár let. Přesně tak, mnohem víc, spíš k odhalení hry. To, že by to teoreticky mohla být nová hra, tedy Diablo 4, samozřejmě už dejme tomu v tom červnu naposledy, tuším, naznačili ty snahy lidí z Blizzardu získat do svého týmu nějaký další odborníky, který jsou vlastně obeznámený s tím, jak funguje Diablo, obeznámený s tím světem, obeznámený s mechanismama RPG a že budou pracovat v úvozovkách opravdu citovat na neoznámeném Diablo projektu. To se všechno řešilo, samozřejmě by to zapadlo do nějakých těch konotací a mohlo by to prostě být ono. Na druhou stranu se ale furt mluví, Jirka hlavně tady, když jsme pustili kameru, tak to naznačoval, že by to vlastně vůbec nemuselo být Diablo, co by hra, ale že by to mohlo být upřesnění a bližší detaily o tom animovaném seriálu, který by měl mít Netflix pod sebou a který je právě v tuhle chvíli v nějakých přípravách právě na motivy Diabla. A říkám, může to být cokoliv. Já si spíš myslím, že to bude ta hra, asi. Jo, nesnad proto, že bych ji nějak hrozně chtěl, nebo že bych byl nějaký fanoušek té hry, nebo ne, že bych si nemyslel, že jakoby ten animovaný seriál jako by nemohl být dobrý, nebo nemohl by ty lidi zajímat, ale jako je asi na to čas, bych řekl. Skoro bych si jako dokázal tipnout, že dokázal zase posunout to ovko někam dál, ještě připravit tu nějakou základní verzi, která by teda mohla být mnohem dřív, než naznačoval ten zhrzelej vývojář, a že prostě je ten prostor k tomuhle. Tak jako z hlediska nějaký doby by to smysl dávalo, to bych vůbec nechtěl jako vylučovat. Spíš jsem si říkal, jako, že jestli ty lidi v té úvaze nepopohání takový to klasický slovní spojení přání otce myšlenky, jo, že prostě většina částečně lidí si to přeje a tudíž jako v tom taky podobně jako u té hry, která možná je a možná není od Kojimy, hledají ty souvislosti i třeba tam, kde někdy být jako nemusí. Že jo? Taky v momentě, kdy se prvně mluvilo o těch nových Diablo projektech, tak jsme ještě nevěděli, že to přijde na Switch. O tom animovaném seriálu jsme se až posléze taky dověděli ty první informace od toho spoluautora a na oficiální představení stále čeká, takže nebudu překvapený nebo v šoku, když tam ta hra bude, jen ať tam je,
ale nebyl bych překvapený ani kdyby tou velkou věcí, která se tam má oznámit v souvislosti s Diablem, bylo prostě, že tam ukážou ukázku nějakou, představí kompletní tým a tak dál. Hmm. Určitě za zmínku v tomhle místě stojí to, že z Blizzardu odešel v tuhle chvíli jeden ze zakladatelů té hry, teda je toho studia Mike Morhaime, který vlastně fungoval teďka jako prezident celé té firmy, řekl, že čas se malinko posunout dál, malinko si odpočinout a přenechat tu práci někomu jinému. Byl tam skutečně 27 let od založení té firmy v roce 91, jestli to říkám dobře, a přenechal tu svoji práci Jay Allenovi Breckovi, což byl do toho, než se z něj stal prezident, tak byl výkonný producent World of Warcraftu. Takže člověk, který tam taky samozřejmě dlouhou dobu byl, asi 12 let, takže žádný nováček nebo něco takového. No a Morhaime v tom svým nějakým dopise fanouškům, tom loučícím dopise, tak samozřejmě napsal, že miluje Blizzard, že je to věc, která formovala jeho život a že samozřejmě zůstane pořád jako ten zakladatel. A umím si představit, že to bude prostě ten člověk, se kterým budou, já nevím, třeba konzultovat, máme tady novou hru, jo, prostě, a bude to ten první člověk, který ho pozvou a ukážou mu to, nebo to s ním vůbec celý od začátku budou konzultovat a že on pořád zůstane, jo, jakoby na blízku téhle firmy, ať už bude ve svém životě pokračovat v nějaký další práci, anebo už to celý pověsí na hřebík a už bude jen s rodinou a bude si zaslouženě užívat všech peněz, který získal touhle prací. Takže jenom pokud jste měli tohohle chlapíka sympatického rádi, tak na něj chvilku vzpomeňte a vemte to tak, že nastává možná pro Blizzard nějaká třeba nová éra. Vzhledem k tomu, že se dneska píše 5. října, tak nebývá zvykem, že bychom se na začátku měsíce bavili o hrách, které dostanou předplatitelé služby PlayStation Plus. Ani to není nějaká jako opožděná zpráva v tom smyslu, že bychom se bavili o těch říjnových. Ale už teďka, konkrétně už od včerejška, víme, jaký hry dostanou předplatitelé PS Plus v listopadu. Takže to byly nějaký skvělý super hry, kterýma prostě se Sony chtělo pochlubit už měsíc dopředu. Ty hry jsou fajn a nemyslím si, že se jima chtělo pochlubit. Tentokrát je to opravdu jako informace přímo od Sony, která ale zřejmě na začátku byla únikem nebo nezáměrně prostě se objevilo v těch oficiálních materiálech, ne, že to někdo vyfotil, někde nafejkoval, prostě představený dva tituly z toho celkovýho portfolia, oni vždycky mají nějaký ty dva vůdčí pro P4, kterýma se jako pyšní a to je přesně tenhle ten případ a na ten zbytek to si musíme počkat na to odhalení. Mám pocit, že to posléze od někud stahovali, ale to už v tuhle chvíli není úplně důležitý. Budou to tituly Bulletstorm Full Clip Edition, což je teda perfect původně hra od People Can Fly, respektive Epicu v té době, kdy tyhle ty polský vývojáři s Epicem spolupracovali a patřili pod jeho křídla. Ten remaster se nějaký jako významný popularitě netěšil, ale hra to úplně zlá není. A tím druhým titulem je Yakuza Kiwami, což je teda remake toho prvního dílu, který po tom, co vyšla jakoby toto Zero, možná není tím nejoptimálnějším vstupem do té série, paradoxně, ale jako myslím si, že to je super, že to dostanou hráči zadarmo, protože spousta těch, kteří si jako třeba v posledních měsících nebo letech kladla otázku, jestli teda na té Yakuze něco není, tak se můžou bez nějakého rizika zdarma přesvědčit, jestli jako by to byla série, která by byla pro ně. A na to navážu krátkou informaci, která se netýká PS Plus, ale Xbox Live Gold, respektive her v rámci Games with Gold a úpravy, která se týká speciálně našeho českého a sousedního slovenského trhu, protože já jsem zmiňoval, že jednou z těch her, která v Games with Gold tento měsíc bude k dispozici, bude titul Stuntman Ignition, což bohužel není, to je pokračování původního Stuntmana, který vyšel ještě na PS2. Ten Ignition na něm už nedělali Reflections, to skvělý britský studio, který má na kontě třeba Drivera, dělal to menší, jiný tým, ale přesto to byla hra, která ve své době sbírala známky kolem 85% v průměru. Moc zajímavý titul, ve kterém není to klasický závodní titul, ale ty se snažíš jako napodobit práci nějakého kaskadéra, který v autě natáčí a na povely plní určitý triky v rámci jako nějaký jako pseudobondovky a post-apo filmu a válečního filmu a katastrofického filmu. A tato hra, kterou já jsem se těšil, že si ji znova zahraju, připomenu a vyzkouším, tak tady v Česku a na Slovensku není. Nebude v rámci toho balíku k dispozici a pro náš trh je nahrazená titulem Miss Explosion Man, který jako není špatný, ale nebo je to vlastně i dobrá hra, jo? Možná hodnocení mi na tom velice podobně, nebo bych se třeba nebyl překvapený, i kdyby o Fou Sleep, ale tohle jako indie titul, prostě, který byl fajn, zatímco ten Stuntman Ignition, prostě to taky jako... Škoda, no, škoda. Nevím, ty důvody neznáme, ale myslím si, že by bylo dobré, aby to tady zaznělo. Pojďme k deskovkám, protože i o nich se tady občas bavíme, zvlášť když jsou ve spojitosti nebo v přímé spojitosti s
videohrama. A teď se chystá další deskovka, deskovka ze světa Tomb Raideru, ze světa Lara Croft, ve který budete dělat víceméně všechno, co vás asi napadne, co Lara umí a dělá. Máme nový detaily o té hře, která by měla vyjít na začátku příštího roku, takže už je asi před nějakým dokončením, mm-hmm. už asi je vybalancovaná, probíhají nějaký testy. Já budu relativně jako stručnej, protože těch detailů je hrozně moc a museli bychom tady o nich mluvit skutečně jako celý díl, aby jsme jako postihli vůbec jako to, o čem ta hra bude. Ale ty tvůrci hry se dušujou, že jejich hra, a to jako vypichujou, nebude tou hrou, kterou hrajete 7 hodin. Protože mně přijde, že podobně i jako třeba hry občas mají trochu ten problém s tím, že jako přetejkají dalece za basketbal a další vysílání, tak i ty deskovky prostě opravdu chtějí asi být trochu dynamičtější. Ta hra by teda podle nějakých těch propozic měla trvat 40 minut, což je takový ten ideální stav, když všichni znají pravidla a všichni to umějí, takže samozřejmě první, druhá, třetí hra budou 2-3 hodiny, ale prostě je tady šance, že se to opravdu smrskne nějakou trochu rychlejší záležitost. Bude to hra pro 3-4 hráče. Ty budou kooperovat společně, každý z nich bude ovládat tu Laru, ale nebude to tak, jako že by tam byly jako čtyři. Nebo? Jo. Není tak, že by byly jako čtyři Lary ve smyslu toho, že by se jako čtyři Lary, kteří si můžou potkat a spolu se někde jako prostě počastovat nějakýma přestřelkama nebo nějakýma takovýma věcma, ale budete jakoby společně za ní lovit nějaký artefakty, logicky to, co Lara vždycky dělala. A ta postavička, kterou budete mít, tak jako reprezentuje tu Laru v tu chvíli. Mm-hmm. Jo? A budete skládat dohromady takovou skládánku, má to modulární celou tu hrací desku, která je jakoby do kruhu. Tam se vždycky náhodně vygenerujou na začátku té hry, takhle se i o tom mluví v deskovkách, ale je to samozřejmě to, jak tam někdo poskládá, tak aby to nebylo vidět, tak nějaký ty eventy, nějaký ty střetnutí a podobně. A vlastně tak, jak budete postupovat nějak směrem do středu té hrací desky, k tomu vysněnému nějakému artefaktu, tak budete různě se prostě posouvat po těch jednotlivých blocích. Vypadá to celkem pěkně. Dá se to předobjednat v tuhle chvíli na stránkách Square Enixu, protože oni to jakoby oficiálně distribuujou. Ale ve vší upřímnosti, já jsem na ten odkaz kliknul a stránka Square Enixu prostě nejela. Jako ne ve smyslu toho, že by se nenačetl, že bych měl tady něco s internetem, ale bylo tam prostě 404 neexistující odkaz. Hledal jsem to pak v tom shopu a nenašel jsem to. Takže nevím, jestli je to nějaká chyba v tuhle chvíli. Nebo je to možná pro americký trh, ale třeba. Nevím, každopádně jsem se nedostal k té ceně a nevím tedy, kolik stojí, ale umím si představit, že to bude něco kolem 2-3,5, možná maximálně 1000. Takže něco takového, pokud vás to zajímá a pokud prostě máte rádi deskovky, tak určitě mrkněte i na tohle, na rámec, já nevím, bavili jsme se tady o Horizonu, že, na Kickstarteru a Assassin, tak a další nějaké věci, které se tak jako objevujou a zejména na tom Kickstarteru jsou hodně propracovaný. Jako boomerang se cyklicky vrací i téma možnost změnit username na PSN-ku při hraní na konzolích PlayStation. Lidi vtipkovali, že PSX je jako rafinovaný způsob, jak to ani letos lidem neříct, jakože to zrušili, protože to jako nemají. No, teďka zase s touhletou zprávou přichází Kotaku a vypadá to jako víc než pravděpodobně, protože oni mají od spousty studií potvrzený údajně, že ty studia dostaly informaci od Sony, že se mají připravit na to a mají připravit ty svý tituly na to, že budou hráči mít možnost změnit svůj username nebo ten nick, prostě, který na PSN-ku, na tý PlayStation Network využíváš. A to údajně nejde jen tak, protože ta hra to musí nějakým způsobem reflektovat, protože v těch hrách to může být taky navázený na nějaký account, který jsi tam vytvořil, takže nelze to prej udělat, aniž by ty vývojáři s tím nějakým způsobem kalkulovali, počítali, takže údajně ty, kteří právě pracují na nějakých multiplayerových titulech nebo v minulosti tituly, které obsahují multiplayer, dělali, tak dostali tuhle tu noticku a musí ty své hry upravit. A dokonce se mezi těma dokumentama a materiálama měla objevit fotografie právě nějakého tiskoviny od Sony, kterou teda obdrželi ty vývojáři, ve který je přímo fotografie toho menu, tak jak jako v PlayStationu existuje, kde je položka Edit Username. Takže to se zdá být celá výmluvný. Po 12 letech, kdy vlastně tato služba vznikla, teda to vypadá, že se konečně hráči dočkají této funkce, že třeba která na Xboxu je úplně běžná. Potvrzený, oficiálně to není, neznáme přesný datum a podle některých těch vývářů to může chvíli trvat, protože retrospektivně prej se podívat na všechny ty starší tituly, které by to mohlo potenciálně nějak rozhodit, i když já nedokážu ty technické důsledky jako posoudit, takže to prej nějaký čas jako vezme. Takže úplně je to jako připravený, ale z druhé strany teďka bude váznout na těch titulech, tak jsem zvědav. Další zpráva se týká Megamena. Ten oslaví 30 let od svého vzniku. Tahle slavná série s panáčkem, který má v ruce
tu svoji super zbraň srostlou, že jo, s tím jeho nějakým oblekem. A Capcom asi i u příležitosti právě tohohle z toho výročí tak oznámil, že chce film, chce hollywoodský blockbuster, který by se měl jmenovat Mega Man, ale jako velkýma verzálkama, velkýma písmenkama, aby jako asi potvrdili, že to je jako akční nebo něco takového. Žádný extra detaily o tom filmu v tuhle chvíli nejsou k dispozici. Myslím, že není ani okno, kdyby ten film měl být uvedený do kin. Čím bude inspirovaný, samozřejmě víte, ale víme alespoň jména v tuhle chvíli, nějaký první dvojice režisérů, říkám to takhle, protože určitě známe osudy těchto z těch jako filmů, který teprve vznikají, jako přesně, někdo najednou řekne, že to nechce dělat, tak se hledá jiný režisér, ale v tuhle chvíli by režiséry měli být Henry Joost a Ariel Schulman, což jsou režiséři, kteří pracovali na Paranormal Activity 3 a 4. Mm-hmm. Takže lidi se z toho odvodili, že tedy filmový Mega Man by měl být jako trochu temnější záležitostí asi, než jako třeba jako byla ta hra, ale já vůbec to si nemyslím, protože Resident Evil jako hra je temný a ty filmy byly jako rozhodně nebyly nějak super temný a myslím, že Capcom jako nechce, aby prostě Mega Man byl jako temný. Hele, já jenom jako vlastně jsem se musel pousmát, protože taková vzácná shoda, nevím, nakolik to od sebe třeba ty weby různě opisovali nebo jako jak se nechali inspirovat, ale na několika herních webech, takových těch jako taková ta druhá třída, jo, něco jako video, když to nejsou druhá třída, ale prostě není to GameSpot nebo IGN, myslím, že to byl nějaký DualShockers a nějaký DSO Gaming a takovýhle, tak ty psali jako, že Capcom připravuje film Mega Man, který jako nikdo nechce, nebo který jako nikdo si jako nežádal, jo, nebo něco takového, jo, že prostě to je tak jako nikdo nežádal ani Dance Revolution, jasně, takže to mi nepřijde tak jako extrémně. To zní ještě jako větší ústřel. Každopádně tolik asi k tomuhle filmu. Chystá se, ale žádný detaily zatím v tuhle chvíli nejsou. Já pro vás mám docela zajímavou novinku, která by se mohla hodit třeba Zdeňkovi, protože si můžete myslet, že buď tady má v ruce v telefonu nějaký poznámky, podle kterých jede tenhle ten novinkový souhrn. A nebo teďka to tady nějak sfejkoval a ve skutečnosti tam furt ty novinky nemá a hraje tam Civilizaci 6, protože Civilizace 6 už je teďka dostupná na iPhone. Vám pak na konci řeknu, jak to, že tu Civilizaci 6 tam ve skutečnosti nehraje, se dovíme. Protože já hloupý malý telefon, že to je jasný. To běží jenom na nějakém X-ku, ne? Nebo tak. Je to ta stejná verze, která se objevila přibližně před půl rokem na iPad a dokonce, když tu iPadovou verzi už máš, vlastníš, tak pochopitelně, protože je to univerzální aplikace, tak mě musíš znova kupovat pro ten iPhone. Ale myslím, že to je fakt super, protože my jsme onedá se dověděli o té switchové verzi a to, že na klasickém iPhoneu můžeš hrát velkou Civilizaci, mi přijde bomba, protože před pár lety já jsem tady jako učurával blahem z toho, že byla k dispozici ta první díl, ten Civilizace Revolution, která ale nebyla super, no. Jedna ku jedný, že jo, port tý konzolový, to bylo upravený, že jo, vznikalo to v Číně, podílel se na tom Lukáš Codr, pak se objevila ta dvojka, ta už mě třeba tolik jako nebrala, ale prostě bylo to fajn a teď tam máš jako plnohodnotný díl. O ten port se postaral Aspyr, firma známá právě super. Pro Macový konverze. Právě i na velký počítače jich dělá spoustu a platí pro tuto verzi zase, že má 60 tahů zdarma, takže si ji stáhneš zdarma, 60 tahů máš, můžeš si ji vyzkoušet a pak podle toho, jestli si to líbí nebo ne, tak za ní musí zaplatit. Normálně ta hra se prodá za plnou palbu, za $60, jo, že jako to platilo už pro ten iPad, jo, no, že je to prostě to je plná hustý. Velká hra. Teďka je tam sleva, která činí 60%, což znamená, že se prodá za $24, ale asi vás víc bude zajímat cena v korunách a ta činí 629 korun. Teďka, v rámci té slevy, pak se to vrátí na plnou palbu. No a proč si to Zdeněk ve skutečnosti zahrát nemůže, protože potřebujete zařízení, který má nainstalovaný operační systém iOS 11, to asi nejspíš splňuje, ale musíte mít iPhony 7, 7 Plus, 8, 8 Plus, iPhone 10, iPad Air 2, iPad z roku 2017 nebo jakýkoliv iPad Pro, anebo samozřejmě lepší. A na těch nových, jo, okay, dobře. Na těch nových XS, XR a tak dále to běží taky. Samozřejmě na těch to běží taky. Tak, dobře. U takových nějakých strategií zůstaneme, ačkoliv teď se budeme bavit o budovatelské strategii, protože těch není nikdy dost, si myslím. Ne, že by se tam vycházeli, to jako určitě ne, ale není to už takovej jako obrovský boom, jako tomu bývalo před několika lety a proto, když se nějaká chystá, tak nás to zaujalo. No a v tuhle chvíli se bavíme o hře, která se jmenuje Architect dvojtečka Paris, takže Architect z Paříže. A je docela fajn, že tuhle hru bude zaštiťovat svým vydavatelským uměním Focus, známý to vydavatel a oblíbený vydavatel, který se právě ujímá takovýhlech, neříkám jako žánrů, které by byly mrtvý, ale žánrů, které jsou třeba tak trošku na okraji. A Focus se spřáhnul se vývojáři ze studia Enodo Games, což jsou úplně noví vývojáři, kteří nemají za sebou žádnou historii. Mm-hmm.
A vlastně od nějakého roku 2014-15 si prototypovali nějakou takovou budovatelskou strategii. Mm-hmm. A tohle to je ten projekt, který teda začali dělat a až pak teda se skamarádili s Focusem. No a ono se může zdát na první pohled, že je to taková nějaká budovatelská strategie z Paříže, mm-hmm. kde prostě budeš stavět Paříž. Ale zajímavý je to, že ta hra není jako City Skylines nebo nějaký takovýhle, ale ty v té hře musíš navrhovat ty budovy. Aha, a takže nestavíš těch... ten globál, jako ten plán, to ale... Jo, ale nejdřív musíš jo, tak, ty budovy, aby to sedělo do toho jako stylu toho města, toho rázu města. Mm-hmm. Jo, takže samozřejmě tam bude nějaká automatizace v tom ohledu, že ty nebudeš muset udělat každý barák, ale typově ty baráky budeš muset prostě navrhnout mm-hmm. odtud slovo architekt, nikoliv nějaký city builder nebo něco takového. A pak je teda do toho plánu města přidávat, aby to dávalo smysl, ať už architektonicky, nebo ale i ve smyslu toho, jak jsou třeba dělaný ty jednotlivý ulice nebo síť těch ulic a tak dále. Takže zní to jako takový... Takže spíš než starosta jsi teda opravdu architekt. A zní to jako takový jako zajímavý twist právě na jako žánr, který už třeba možná zapadal prachem, jo, trochu zkostnatěl nebo není tak úplně populární a mohlo by to být něco, co může, by tam zase třeba přilákalo nový hráče. Může to být těžký, nemusí se to všem to trefit do vkusu, ale jako rozhodně to zní jako originální novinka v rámci nějakých těch vyjetých kolejí. No a když jsme u těch kolejí. Tak se můžeme zmínit ještě o další novince, než teda nám vyprší čas. o níž já jsem se obával, proto jsem se tak zasek. Bavit se budeme o společnosti Big Ben, která minulý týden nakoupila, jak si možná vzpomenete, studio Echo Software, vývojáře hry How to Survive, a začíná mít teda jako strach, co se to děje s THQ Nordic, protože už dva týdny nic nekoupili. No a další tým jim teďka Big Ben vyfoukl, a sice studio Kyloton, ten francouzský tým. A je to už třetí velká akvizice za letošní rok, protože ještě před tím zmíněným Echo Software oni koupili Cyanide francouzský. Hmm. A Kyloton to jsou autoři her z posledních let, jako je Flatout, VRCčko, Isle of Man, který tady recenzoval Petr, nebo toho nejnovějšího VRLE. Říkáme, že jsou to takový jako francouzský milestone, to už tady párkrát bylo. Oni mají asi 100 lidí v Paříži a Lyonu, takže jako není to úplně malej tým. A není to úplně náhodou, že k této akvizici došlo, protože Kyloton s tím Big Benem spolupracuje už víc než 10 let a Big Ben vydává jejich tituly. No a pro připomenutí, jak si Big Ben stojí, ten teďka vlastní podobným způsobem 6 už velkých vývojářských studií po Francii a Kanadě. A já jenom závěrem tohohle tý novinky musím připomenout, že to by do budoucna mohlo znamenat, že Kyloton podobně jako z VRCčka letos udělali VRLE, když to je tak jako zjednodušeně řečeno, že VRCčko nevyšlo a místo toho vyšlo VRLE resuscitovaný, tak takhle by v blízké budoucnosti mohli být stát autory Test Driveu, protože Big Ben je od roku 2016, konkrétně od prosince 2016, vlastníkem značky Test Drive, kterou získal po Atari, a nikoli Eden Games, který pořád funguje a dělá ty své mobilní věci, ale právě Kyloton by mohli v budoucnu udělat další Test Drive, takže by to mohlo mít ještě nějaký docela zajímavý důsledky. Ty jsi zmínil Kanadu před krátkou chviličkou a do Kanady zamíříme s další zprávou o hře, která není úplně super nová, není nějak extra super převratná ve smyslu toho, že by měla jako bourat zaběhlý zvyky, ale je i tak stále zajímavá. Bavíme se o hře, která se jmenuje Last Year The Nightmare. Je to hororová hra, jak už si pochopili z toho názvu. A je to hra, která sází na tu myšlenku asymetrického multiplayeru. To znamená, kdy malá skupinka hráčů hraje proti jednotlivci, který zpravidla zastává nějakou pozici monstra. Z těch her, který se před několika lety vyrojily jako houby po dešti, tak v tuhle chvíli dle mýho zůstal nejpopulárnější Dead by Daylight. Souhlasím. Který se hrozně streamuje, hrozně sleduje, je funkční, je zajímavý, přibývají do ní nějaký věci a tak dál. A takový ty ostatní tituly a zejména takový ty srandy, které teď jsou třeba zdarma v PS Plus, to znamená ten pátek 13. Který tak, mě přitom lepší startovní pozici, protože byl licencovaný, zatímco do Dead by Daylight byla spousta nelicencovaného obsahu, přibývala až časem se dostal třeba dočkal Halloweenu, který byl licencovaný. Přesně tak, takže tyhle ty hry zase naopak oproti tomu Dead by Daylight příliš neuspěli, a ať už vinou nějakých těch licenčních nebo právních tahanic, nebo prostě vinou toho, že to nebyly zajímavé hry. Já myslím, že třeba i příklad toho Evolve, ty věci, která měla vlastně obrovský, přesně, měla obrovský produkční hodnoty, a po nějakých, já nevím, kolika měsících, dvou, třech, to úplně, to přestali lidi hrát a pak úplně vypli servery a konec. No jasně, přecházelo to na free to play a pak to bylo prostě klinickou smrtí. No tak Last Year si vybral víc času asi na tu svoji přípravu a na ten vstup do jako té plné produkce. Ta hra by měla být k dispozici někdy příští rok začátkem, v tom Q1.
A jak už jsem říkal, tak se o ní mluví docela dlouho. Není to úplně žalá novinka. Původně to bylo na Kickstarteru. Vybrali vývojáři této hry dvojnásobek cca, nebo trochu víc než dvojnásobek peněz, který požadovali, tuším nějakých 50 tisíc kanadských dolarů. Vybrali 100 asi 12 nebo tak nějak. Čili ten projekt byl samozřejmě zafinancovaný, ale dlouhou dobu se o něm vůbec nemluvilo. Původně teda to mělo být na podzim 2016, což je teda už před dvěma lety. Spoustu lidí už si právě myslelo, že je to další z řady takových těch jako projektů, který sice vyberou ty prachy, ale pak se stane v průběhu něco, že dojdou ty peníze jako globálu celému tomu studiu. Firma se zavře, projekt se ukončí a nikdy není. Jo, ale to naštěstí teda není tenhle případ. A jak už jsem říkal, je to teda asymetrický multiplayer, kde banda pěti studentíků v osmdesátkách, aby to jako ještě odpovídalo těm slasherům, že jo, klasicky, jasně. Tak to odpovídá slasherům i tou synapsí, protože oni běhají po škole, po nějaký střední škole, hledají benzín, je to zvláštní, hledají benzín, aby ho mohli nalejt do takový té samohybné plošiny, která umí jakoby jezdit a zvedat se nahoru a dolů. Ta plošina je shodou nějakých okolností v tělocvičně a oni musí rozpohybovat, dostat jí někam pod nějaký trám té střechy, vylíst nahoru a přes tu střechu, přes tu tělocvičnu utíct pryč před tím monstrem, který je tam v té škole honí. To prostředí trochu může připomenout někomu film Fakulta. Jo, já si myslím, že jo, a určitě takových příkladů by se našlo i víc, nebo minimálně filmu, který si s touhle s tou myšlenkou pohrávají. Co se týče toho monstra, který bude teda stát proti, tak to trochu vypadá jako, že všechny nějaký jako dobrý věci, které v té hře můžou být, tak může mít jenom to monstrum, jo, protože to monstrum se může despawnovat a stát se vlastně takovým jako duchem, být v nějakým predátorským režimu. Jasně. Samozřejmě jediná podmínka je to, že tě nikdo z těch školáků nevidí. A to monstrum je teda jenom jedno? Monstrum jsou tři nějaký nelicencovaný samozřejmě, jasně, nějaký jako vrahouni. Umím si představit, že to prostě bude blázen s maskou a nějaký další s motorovkou a takovýhle věci. Jo. Prostě asi fakt jakoby to nebude nic úplně světoborného. Ale fakt je ten, že ty skutečně se můžeš v momentě, kdy tě nikdo nevidí, tak se můžeš odhmotnit. Seš duch, zároveň můžeš jako, seš neviditelný, můžeš ty školáky špehovat. A v momentě, kdy se zase dostaneš do fáze, kdy tě nikdo nevidí, tak se naspawnuješ a můžeš si vybrat, že nutně nemusíš být celou hru v kůži jenom toho jednoho z těch tří monster nebo z těch vrahounů, ale můžeš vždycky vybrat, takže můžeš nějakým způsobem trochu mystifikovat a podobně. Co je takový trochu overpowered je to, že v tom duchovi, když seš v tom predátorském režimu, tak pořád můžeš klást nějaký pasti. Což je zvláštní, ale pak tam samozřejmě existují i nějaké jako ty balanční prvky, kde ta skupina tě může i jako zabít, jo, ve svým podstatě čímž ti udělí nějakou penalizaci na to další spawnování a samozřejmě už nemůžeš vybrat tu postavu, jo, každá má nějaké své vlastní schopnosti a tak dál. I ty školáci mají nějaké své schopnosti, aby to odpovídalo takovému tomu té šabloně Left 4 Dead, dalo by se říct. Taky archetypální vlastně. Jeden je medic, další je prostě scout, další je jakoby kluk, který je jako na útok, takže tam ho mlátí po hlavě nějakou trubkou a takovýhle věci. A jako, jak jsem říkal, ono to nevypadá nějak světoborně, ale to, že to vychází několik let po té vlně a že na to vývojáři měli dostatek času, tak možná slibuje, že to třeba bude aspoň funkční, jo? Že by to aspoň mohlo být v nějakým tom jádru hezky připravený a vybalancovaný. Toče. No a teď se přesouváme už do takový ty finální fáze, kde na vás v rychlosti vychrlíme poslední zprávy a já vám připomenu, že ještě teďka, když sledujete tenhle ten novinkový souhrn, pokud ho sledujete v pátek, tak máte možnost vyrazit na GOG a tam zdarma získat titul Shadow Warrior 2, který je v rámci oslav 10. výročí GOGu 10. narozenin k dispozici úplně zdarma, není to podmíněný ani nějakým zapsáním se k nějakému newsletteru nebo tak, jak to občas bývá. Pokud jste čekali na hru Mavericks, což je ta hra, ten Battle Royale, který slibuje až 1000 hráčů najednou na jedné mapě a čekali z toho 20. září, kdy to mělo těm backroom vlastně, respektive těm lidem, kteří si tu hru v Early Accessu předplatili za nějakých těch $30, tak jste čekali marně. Ta hra bude k dispozici až na konci listopadu 29., teď je to nový datum a ještě pořád si můžete ten vstup do té jakoby otevřenější části té hry, do toho Battle Royale si můžete předplatit. Stále to funguje, $29.90, ovšem pouze na stránkách té hry. A jak už jsem říkal, mělo by to být nějakým finále pro 1000 hráčů. Teď na ten start, na to 29. listopadu počítaj v úvozovkách
pouze s 400. Už 1. listopadu společnost Square Enix japonská vydá titul Quiet Man, což je takový ten zvláštní hybrid mezi hranýma filmečkama, filmovou nějakou podívanou a mlátičkou a la Yakuza. Měl by to být kompaktnější zážitek, kratší hra, která má zabavit přibližně na 3 hodiny, což vážně není běžný, a tomu odpovídá i cenovka, která má být nastavená na $15. To je trochu překvapení pro mě teda. Já jsem čekal, že to bude něco většího. No, ale já neříkám, že nepříjemný, možná by to o to větší zájem mohlo třeba u někoho vzbudit, protože ono je to hodně taková, jako to vypadalo jako alternativní záležitost, ale tohle by k tomu mohlo přilákat nějakou pozornost. No a poslední zpráva tohohle z toho novinkového souhrnu, ta se týká znovu tak trochu Blizzardu a Activisionu, protože Jeff Kaplan, což je vlastně vedoucí vývoje Overwatch, tak v takovým krátkým videu ukázal, že má v ruce postavičku Tracer, nikoliv ale postavičku, která by byla stylizovaná do hry Overwatch, ale stylizovaná do podoby Lega, je to Lego panáček, Lego postavička. To jde ruku v ruce s nějakýma náznakama spolupráce mezi Legem a Blizzardem, vlastně už od Gamescomu tuším, že se o tom mluvilo poprvé. Není známo, zda to znamená, že bude pouze nějaká speciální kolekce Lega, která bude reflektovat právě reálie postavičky z Overwatch, anebo jestli třeba se chystá nějaká jako videohra Lego Overwatch, těžko říct, ale to si myslím, že je hodně divoká představa. Takže pokud máte rádi Lego a máte rádi Overwatch, tak se asi v nějaký blízký budoucnosti, žádný konkrétní, v tuhle chvíli detaily nejsou známý, dočkáte prostě něčeho speciálního z Overwatch. Ať klikám, jak klikám, nic dalšího nenacházím. Jsme na konci tohoto novinkového souhrnu. Doufáme, že se vám líbil, že jste si ho užili. Uvidíme se zase v pondělí u dalšího novinkového souhrnu. Mějte se moc pěkně, užijte si hezký víkend a pokud se vám naše videa líbí, tak se o ně nezapomeňte s někým dalším podělit. Ahoj. Ahoj.